vás nám zhodnotí utkání. Tak já si myslím, že dneska u nás na super výkon. Dobře jsme bránili a to bylo klíčem toho zápasu. Sice jsme pak zbytečně poslední čtvrtině nechali písek nadechnout a stáli se na nějakých 10 bodů, ale naště jsme to pohlídali a šli jsme si pro vítězství. Děkuju. A nám zhodnotí utkání. Jasně, podali jsme týmový výkon, dokázali jsme si vytvořit dobré pozice, reagovali jsme dobře na agresivní obranu písku. Všechno, co jsme chtěli, nám fungovalo až na odstavování hráčů, protože 27 útočník do skoku písku je strašlivě moc, ale oni jsou takový tým, všechno obstřelujou a ty do skoku mají, takže na to příště, když s nimi budeme ještě hrát, si musíme dát pozor. Ale myslím si, že kvalitní práce na útočné polovině a v obraně si myslím, že jsme podali hodně dobrý výkon z pohledu toho, že jsme se připravili na rychlou hru písku. Dokázali jsme se vracet a to bylo důležité. Děkuji. MVP? MVP Chase Jeep. Díky. Vůči poprosím a zhodnocení utkání. Ani víceméně rozhodl náš vlažný vstup, kdy jsme opět nesplnili vůbec nic a dovolili jsme Ostravě za první čtvrtinu 27 bodů a nesplnili jsme opět jediný taktický pokyn. A zbytek zápasu prostě my jsme to nezabalili, bojovali jsme. Máme v Ostravě 28 útočných doskoků, 73 střel z pole, jenomže máme úspěšnost 24% a zahodili jsme to 15 trestných hodů. To je jako, nedá se vyhrát venku takovouhle úspěšností střelby a dneska paradoxně, já jsem si myslel, že jsem bránil, pak když mi nechám první čtvrtinu, tak jsme zbytek zápasu nebránili špatně. Body jsme dostali až závěrečnou dvou minutovce, když jsme hráli úplnej vabank. A prostě je to typický blok, je to jenom hlava, protože dneska bylo těch spoustu těch pozic volnej a říkám, na takovouhle úspěšnou střelby se prostě vyhrát kooperativě MBL nedá. Děkuji. Hráč písku Vojtěch Sýkora. Gratulace Ostravě, dneska vydali naprosto zaslouženě utkání. Já nevím, jestli jsme byli nervózní z toho, že nás Pardubice dali tuče výhrama, nebo že máme pět v řadě, ale vstoupili jsme na to úplně opačně, než jsme chtěli. Vstoupili jsme takovým dojem, že mali jsme se střílet, nebránili jsme, nebyli jsme dostatečně fyzicky, ale Ostrava to potrestala. Vlastně první čtvrtině se rozhodlo o tuto utkání. Skoro, no, pak jsme si čtvrtky hráli vyrovnaně a předvedli jsme jej dobrý úseky, ale když byla ty první čtvrtky, když to bylo vlastně bodu, tak to si můžeme asi dělat. Děkuji.